děkuji a teď přistoupíme k finálnímu hlasování, pokud není žádná otázka. Tak to jsme odpovídali. No, myslím, že druhý blok ukázal, jakou budoucnost má, nicméně otázka zní, má podle vás transatlantická dohoda budoucnost? Číslo jedna ne, prezident Trump dohodu TTIP neuzavře. Číslo dvě ano, jednání budou určitě pokračovat. A číslo tři ano, ale dohoda se bude muset výrazně upravit. Tak prosím, teď hlasujte. Ano, dohoda se bude muset výrazně upravit. Děkuji, tak ještě poslední hlasování. A to je, myslím, asi klíčové. Jak se budou vyvíjet ekonomické vztahy Evropské unie a Spojených států? Bod číslo jedna, Trump význam partnerství s Evropskou unií upozadí a vztahy ochladnou. Bod číslo dvě, Trump si uvědomí, jak významný partner Evropská unie je a prohloubí vzájemné vztahy. A bod číslo tři, žádnou výraznou změnu oproti předchozím rokům nečekám. Takže prosím, hlasujme teď. Děkuji. Význam partnerství s Evropskou unií pozadí vztahy ochladnou. Tak já možná, pány, ještě poprosím o závěrečné shrnutí, jestli se máme bát. Já bych to tak nevidělo vzhledem k tomu, že já považuji ty dvě otázky, tu dvojku, ty dvě odpovědi, dvojku a trojku, za jako super optimistické scéna, ta dvojka, která se bude mě významný pak a podobný vztahy, takže skoro někde sci-fi. Trojka, řekněme, taková rozumně pozitivní varianta a ta jednička taková jako rozumně negativní, nevidím tam žádnou jako vyloženě katastrofickou variantu, tak z tohohle pohledu bych to neviděl nějak negativně. Trump možná, ale otázka je, jestli i na jiných úrovních vlastně dojde k nějakému ochladnutí, ať už je to obchodních stezích administrativy, k nějakému spolupráci na různých, jako v různých dalších oblastech. Ale vidět, že Trump není úplně fanda Evropské unie, jako toho způsobu integrace a možná nějakých kulturních vzorců, na kterých je ta integrace postavená, ale myslím si, že to může se vlastně avizovat to, že se bude vlastně soustředit více na bilaterální jednání, ale už jenom to, mě to možná trochu překvapilo, to, že se setkal vlastně jako s jedním z prvních a jedním z mála bilaterálně s Donaldem Tuskem, tak vlastně pořád, který je vlastně kvintesencí toho, co je Evropská unie. No, kdyby se setkal s Junckerem sám, tak je to ještě více větší jako by zpráva, to by asi bylo moc na Trumpa. Tak si myslím, že to stále jako by ten vztah nějakým způsobem respektuje. Že to nebude tak, jak jsem říkal, že nebude tak srdečné, jak to bylo předtím, to je možné, ale taky bych to nevěděl. Jsem ráda, že na závěr převládnu alespoň mírný optimismus. Já vám moc děkuji za to, že jste se účastnili této debaty. Děkuji za skupení Evropské komise v České republice a informační kanceláři Evropského parlamentu v České republice za to, že ve spolupráci se Svazem průmyslu a dopravy České republiky a Českou podnikatelskou reprezentací při Evropské unii uspořádali tuto debatu. Doufám, že se vám líbila a příště v Evropském centru zase na viděnou. Děkuji.